tebe startovat. Všichni to známe, když jsou ty nervy na startovní čáře, ale holky to teďka zvládly. Takže sací vedení vypadá, že bude v pořádku. Zatím průběh útoku vypadá bez problémů. Takže jdeme na pohody na 15. Rozdělovač je zapojen, ale pozor, na pravém proudu tam bylo zdržení. Rozdělovač správně počká, aby holky vůbec doběhly. A je to dobrý, holky jsou na čáře.